točí se. Dny si skládá v měsíce, jen odzvoní Vánoce, zase znovu koulí se. S velikonočním týdnem přichází jaro a taky vzpomínka na Ježíše Krista. Táto, a proč si musí na škaredou středu vymést komín? Aby po zimě dobře táhl a se sazema se z domu vymetly nemoce a neštěstí. No to se na to musím kouknout. Jú! Honzo, teď aby jsme všechno měli znova. Mařenko, kdo se na škaredou středu škaredí, tomu už to zůstane. Martine, proč mi tu kozinku? A nedám, Apolenko, to mám na pavučiny. Martine, tamhle máš koště. No to mám ale pomocníky. Zelený čtvrtek za dveřmi a na jídášky nezaděláno. Koukej, radši doběhnout k rybníku pro kočičky. A vem si čepici. Já musím uklízet a Martinek si může jít ven, kdybych tak byla klukem. Já už se těším na jídášky. A jak to peče vaše máma? Že byl jídáš zrádce a had, vypadají jako stočení hadě. Ty, strako, strakatá, dej sem tu čepici. Upleteme si pomlásky, hoď mi nůž. No. Martinku, co bys dělal, kdyby spotkal opravdického Jidáše? Řekl bych mu, Jidáši, za to, že z Krista Ježíše zradil, budeš peklená! Je, Martinku, co tu máš za čepici? No přece velikonoční. Ještě by to chtělo mašle. Stračinko, děkujeme. No, to jsou pomlásky. A kde pak rostou ty proutky? Támhle, pane učiteli, u rybníka. Tady máte, najídáš to. Pomlátky si schováme pod dříví. Aby je holky neobjevily. A v pondělí je pořádně vyšleháme. A ještě nám za to dají malovaný vajíčka. Na týku, nemáme čas, teď musíme vyhnat jídáši. Co to tam máš, ňafíku? Mařenko, už se na mě nezlob. Něco jsem ti přines. Kočičky. Zítra je zelený čtvrtek. Donesu je posvítit do kostela od pana faráře. Svěcené přináší štěstí do domu. Dnes je velikonoční neděle. Mařenka umí krásně nabarvit vajíčka. Naučila jí to maminka. A tuto naučila zase její maminka. Honzíku, ňafíku, ještě ty. Au, já nechtěl. Však já holkám zítra ukážu. Tady to voní. Paň máma Vojtová má už uklizeno i upečeno. A konečně má čas na vajíčka. Ráda, ráda, můj zlatý Janíčku. Ráda, ráda, ráda tě mám. A je tu velikonoční pondělí, na které se kluci tolik těšili.
Martinku, někdo nám naše poblásky ukrát. Ne. No tohle. Co pak, ňafíku? Hele, tady jsou. Psst. Andulko, ale to nejde. Kdyby kluci nás děvčata nevyšlehali, tak by jsme uschli. To já ale nechci uschnout. Ale výprask taky nechci dostat. Kluci se mají vždycky líp. Hadi, hadi, dobrá. Dejte vejce malovaný, nedáte-li malovaný, dejte aspoň bílý, slepička vám snese jiný. Buku, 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 otevřete ruku, paní mámo zlatá, vyjděte se brata, kolena dejte, nic se nám nesmějte. Kohoutek pokrhá, slepička kdáče, do komůrky paní máma pro vajíčko skáče. Mamá, se připej, babička mi nevěří, vyskrčte kdyby, babičku ze dveří. Ty jedna čertice, ani se jim nestihla dát vajíčka. Pomláska se čepejří, má milá mi nevěří, našlihá mi u dveří. A co vajíčko? Václave, ty seš jak malej kluk. Mé srdce jediné, probuď se včas. Loni jsem dýnoval, letos jdu zas. Honzík si snědl svá vykolidovaná vajíčka docela sám. A pan učitel Janek dostal od Mařenky to vajíčko se srdíčkem.